umíte to sama sebe natočit? Jako já, Margita. Tak se na to koukněte. Jak to jde hezky, když to chce. No, takhle vememe nahoru, pak zase vememe dolů, až na zem. Jak mi to jde. A podívejte se, jak to jde. Jak to jde a jak to jde a jak to jde. Hurá, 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 Margita Stehlíková. Nazdar, ahoj.